je dobrý na to mít zahnutý háček typu Lešivec nebo Gamarus nebo Géčko, každý tomu říká jinak. Šla by aj pupa? Pupa taky. Uh-huh. Jako myslíš pupu chrostíka? To jsem asi myslel. Jo. Tak, zase. Niť, kterou jsme použili předtím. Žlutá. Buko. Zafixujeme si. Děláme si podmot. Máme. Vezmeme. Jaká je velkost háčka? Já mám 10, ale aby to bylo vidět, ale vážu to i na 18. Prosím. Tentokrát si připravíme 3 pírka CDC. Potřebujeme, aby nám to trošičku plavalo. Tak, nití si zajedeme až dolů na pomyslný protihrot. Dál ne, prosím vás, jo. Když to, většinou začátečníci dělají tu chybu, že si myslí, že to těličko, když protáhnou až do toho háčku, že to bude to pravý. Je to, koledujete si o to, aby se ztráceli ryby, protože místo mezi materiálem v tom obloučku a háčkem bude čím dál menší a té rybě to tam nerýpnete pořádně, jo? Takže opravdu vždycky se to váže po zhruba protihrot, jo? Takhle by to mělo být daný, tak jak to máme. Vezmeme štěty. Zase, já používám Leona na to, kdo používá jakýkoliv kohouta, slepici genetickou, není problém. V tomhletom případě je lepší použít z toho Leona tu spodní část, tu měkčí, protože potřebuje, aby se nám to těličko pěkně zanořilo pod hladinu. Když tam použijete tu vrchní část, to tvrdší peří, bude vám to bránit té mušce, aby pěkně prorazila hladinu. A chceme, aby to těličko bylo, aby ta muška byla částečně potopená, jo? Použijeme snopeček 4-5 těch štětů. A protože je to rozenec a ještě nemá pořádně nic vyvinutého, tak ty štěty nedělejte ani na délku toho tělička, jo? Dělejte to zhruba na půlku délky toho tělička. Malý, krátký štěty, které tam jsou, vyloženě symbolický a ani je nebudeme rozdělovat, jo, jenom je takhle přivážu, máme krátký, jak já na to viděl. Důležitý je, aby nebyly bokem ty štěty, ale aby byly opravdu na hraně toho, na hřbetě toho háčku. Zuba, nevadí, že se to skosí jako zároveň ze šikma dolů? Nevadí. Naopak. To ti ukážu za chvilku, jak tomu předejít. Nevím, co to... Já jsem si štrejchl o hrot a už to lítá. Takže. Štěty naměřím, chytnu a zase si to takhle pěkně volným ovinem. Až to mám ovinutý, tak to utáhnu. Jo? A zase jeden volnej, držím si to, máme navinuto, připevněno a teď to jenom podvážu, ten štět takhle, aby jsem ho trošičku zvedl. Vidíte to, jak to tou nití zvedám? Je to podvázání, jo? Ano, jenom jedním ovinem to podvážu, jo, a tím to zafixuju. Tak to udělám už ještě.
a vrátím se zpátky. Tak, vezmu zase tu nič, s kterou jsme vázali tu jepici, olivovou. Já ji říkám maskovací. To mi triko, zřejmě. Chytnu si to zhruba v půlce háčku. Jenom to tady třema ovinama zafixuju a vytvaruju si zpět, omotáváním zpět k hrotu, pěkně to těličko. Ty štěty si domotávejte vždycky až co nejdál, protože když to ustřínete blíž, než bude ten, než je ten hrot, nebo blíž, jak ve tři čtvrtě háčku, tak tam budete mít žlábek, jo? A vy potřebujete, když tvarujete to těličko z nějakých pevných materiálů, ať už je to lametka, ať už je to niť, nebo je to brčko, tak co nejvíc hladkej povrch, jo? Ať tam nemáte... Ty nezastříhával potom, nebo... Zastřínu je až nahoře. Ne hnedka u toho, mě to neudělalo schodek, jo? Teď mám vytvarovaný těličko, ale chci ho mít konusový, tak si tu niče takhle rozpletu ovinem a ze šikma dlouhým ovinem se vrátím zpátky a vytvaruju si to. Tak, jak budu chtít. Počkej, ti tam tu barvu. To asi tam je. To je jedno. Chytnu niť. No to jde. Nám to udělalo jen na plechu, jak jsme to štrejchli. Čistím si a mám těličko vytvarovaný. Tak nějak hladký, s plynulýma přechodama. Teď vezmu tři pírka CDC, který mám položený ve stejném úhlu a jenom je srovnám na délku. No, je to lepší. No, to je lepší. Stáhnu si je a nachystám si je tak, jak kdybych to měl přivázat. Zase, ti, co začínají vázat, mají strašný problémy s tím, že si neumíjou to peří nachystat. To je vždycky základ. Nebojte se to zmáčknout. Stejně to tou nití přivazujete, stejně do toho ty ryby budou mlátit. Když to nevydrží vaše prsty a vaší manipulaci, nevydrží to ani u té vody. Jo? Takže to opravdu stlačte tak, jak byste si to chtěli, nachystat a jak by to mělo být. Jo? Tak, jak to bude na tom háčku, tak to budete držet pevně. Ty zárodky těch křídel si naměřím na... Nenaměřím si nic, pač to vyplo. Už. To křídlo si naměřím na délku háčku a zhruba čtvrt až půl, jo. Tam to zase není tak rozhodující, je potřeba to mít akorát trošičku delší. Takže na délku a čtvrt tělička, jo. A přivážu to směrem k hrotu. To znamená tak, jak končí ty štěty?
Ta delta? Jo. Takhle to přivážu. Takže takto, takhle šnopit. Když to na mě žádná čeká, nevím, jo, jak máš jo, ho čeká. Jo, ale myslím se jako ta úprava toho. Jo, jo. Máme uvázáno? Máme přivázáno? Jo. Výjimečně stíhne. Sestříhnu to zase do šikma. A mám čistý uvázání. Zafixuju to. Křídlo. Trošičku se vrátím zpátky. Podívám se, kam mě to křídlo sahá, tím, že se to takhle ovinu a vrátím se, to křídlo přivazuju zpětně lehce nad protihrot. Takhle. Vidíme? Okay. Takže když si to pustíš tu bobinu dolů, tak máš zároveň ze špičkou háčku. No, mám před špičkou háčku. Mm-hmm. Jo. Já, teď si vezmu zbytky těch CDC pírek, co jsme si odstřihli. Použiju pokud možno hrubej zaječí dabing, ať už přírodní nebo olivovej, je to jedno. Trošičku si z toho vytáhnu. Vezmu tady tyhle ty zbytky těch toho CDC a takhle to utrhnu od toho stvolu. Mám a smíchám si to s tím dabingem. Z toho ty tvrdý věci dáme z toho CDC pryč. Nadabujeme to na niť. A pěkně si to nadabujte. Nedělejte tam žádný bambule. Jo, je potřeba to pěkně natenko nadabovat. Jo, tím se nám vytvoří hlavohruď. Přírodní dabing se zbytkama CDC, aby nám to pomáhalo plavat. Trošičku to vyčešeme, ať tam jsou vidět nějaký známky noh. Tak a teď ty tři pírka takhle vezmu a přetáhnu si je dopředu. Neutahuju to hned, když to utáhnete hned, tak vám to sjede na bok. Jo, je potřeba to takhle dvouma prstama si vzít, nadzvednout, nachystat, pěkně to rozprostřít a až to mám nahoru, tak to utáhnu. Dvouma ovinama to zafixuju, nadzvednu to zbývající křídlo a tady si to takhle podvážu a tím mě to udělá takovou pěknou štětičku. A máme hotovo. Pokud používáte CDC, větší CDC pírka a budete tam mít takový tvrdý, třeba jak mám já tady, tvrdý stvolky, ty konce, tak
to vystříhněte, ale vystříhněte to tím způsobem, že si to takhle ohnete dozadu, dejte si s tím tu práci. Chyťte si to třeba i do pinzety. A takhle to vyškubněte pryč. Jo, ať je to co nejměkčí, aby ta ryba tam měla co nejvíc měkkého materiálu a co nejmín tvrdýho. No a teď už to jenom vyčešete. No, já mám celou sadu zubních kartáčků různě zkrácených. Protože jsem na tom jednu chvilku měl takovou nějakou chylku a nakonec jsem zjistil, že nejlepší je na to obyčejný suchý zip. Jo, mám to nalepený vlastně na kartáčku z druhé strany a mám to hotový. Je to hotový. Rozenec je pizza.